ty a to bude teda v ten pátek? Jo, děkuji moc. Máme poslat ty údaje, víš? Jo, tady odsuduje. Tam? Já mám, dívaj. Ještě ve středu. Ve středu dřív. Ve středu. Tady už půjdem. Taky fotbal. Dva, čtyři. Jo. Ableinen, Kurzeleine bitte. Es geht nur Richtung Bandrude. Sag mir sie, pass auf. Regina, sag pass auf. Ja, bleib ich da. Ja, nur so, dass sie weiß. Du sollst scheiß drauf auf. Hey, schicken! Ja, mein pekný zákus, takové jako... Na začátku si myslela, že to bude lehký v vozovkách ty závody, že si myslím, že dost jako byla taková, že tak teď je ráda, že Fenaro dojde stopu a jo, že už jako si myslím, že už se zvolnila z těch svých.